případě nestačí. Tady je další z Holanděnek, Diane Valkenburgová, nejzkušenější z nich, už 26letá závodnice, která pojede proti Němce Jennifer Bajové. Nové tváři na světové nebo evropské rychlobruslařské scéně. Teprve 19leté německé závodnici. Německá reprezentace, jak už jsem to říkal, při té pětistovce sem do Collalba poslala vlastně úplně nový tým. Chybí samozřejmě Claudia Pechsteinová, která vlastně prohrála ten marný boj proti tomu obvinění z dopingu a pravděpodobně už ukončila svoji kariéru. Už se asi nevrátí na ledové ovály. Skončí asi Anny Friesingerová, Daniela Ančicová odešla na mateřskou. Myslím si, že v německém týmu, že se to bude obměňovat, že prostě potřebovali, aby přišli mladí a že letos mají v Inzlu mistrovství světa, takže když v těch mužské kategorii jim to taky zase tak moc nejde, tak tam může dojít i nějakému humbuku, že se vymění trenéři a omladí se tým. No, tak Německo hlavně bude spoléhat na Štefany Beckertovou. Když na Štefany Beckertovou můžou spoléhat na těch dlouhých tretích, jako na tu trojku, na tu pětku, ale když bychom se o ní zmiňovali, že třeba tady na mistrovství Evropy prakticky bych řekl, že s tou pětistovkou nemá šanci na některou z medailí ve štrboji. Pak může na trojku bude druhá za Martinou, druhá na pětku, ale nebude jít do bodově stačit žádný. A také parádní disciplína soutěž družstev. Asi v tomhletom složení letos na mistrovství světa. V tom Německo velkou díru do světa neudělá. Tak začnou znovu, začnou na tom pracovat. A tady je zase, že do příští olympiády zbývá, dejme tomu 3 roky do Soči, že se na tom nechá ještě hodně práce udělat. Takže předposlední jízda závodu na 3000 metrů a v ní zatím poměrně vyrovnaný souboj mezi Diane Valkenburgovou a Němkou Jennifer Bajovou. Valkenburgová teď projela mezičasem, časomíra se nám ztratila, nevidíme ji. Teď je tady zpátky Valkenburgová 2:00:50, sedmý nejrychlejší mezičas, takže ani tady se Martina Sáblíková o své vedení v průběžném hodnocení čtyřboje nemusí nijak obávat. Tak jak jsem říkal, že Holanďanky, druhá Holanďanka, která ta předchozí jízdí Lenstrová, tak ta zajala 4:17, 65 nebo kolik to bylo, teďka nevím ty drobný, ale je to těch 6 vteřin, jak jsem říkal, že Martina bude o 6 vteřin před nima. Tady sice jezdí kolem 4, ale ještě do cíle je dost daleko. Valkenburgová loni 6. na mistrovství Evropy 7. na mistrovství světa, takže je to závodnice v posledních letech pravidelně takové té nejlepší desítky. Ale na medaily také ještě nikdy nedosáhla. To její partnerka v té jízdě, Němka Bájová, to se přijela učit. V 19 letech je to její velká premiéra a zatím za Valkenburgovou zaostává. Holandská závodnice by se po 4:20 mohla dostat, ale bude to mít záleží teďka, co pojede na mezičase, ale vypadalo to předchozím kola přeci jen to vypadalo tak kolem těch 4:17, 4:18. Takže je vidět, že Valkenburgová bojuje především s těmi dvěmi Holanďankami, které jeli před ní v té jízdě. 3:43, poslední kolo za 34, takže to bude těch 4:17, 4:18. V ideálním případě zatím Lenstrová 4:17:66, Forhoisová 4:21:03. I tak to bude poměrně výrazná ztráta na Martinu Sáblíkovou, která znovu připomínám její čas 4:11:36. A Valkenburgová už i na pětistovce měla na Sáblíkovou ztrátu. Poslední metry jsou tady, nakonec to poslední kolo nezajela pod 35, 4:19:51 je
Výsledný čas Diane Valkenburgové, třetí nejrychlejší za Sáblíkovou a Lenstravou a celkově, to znamená páté místo ve čtyřboji za Sáblíkovou, Lenstravou, Forhuisovou a Lobiševovou. Takže se dostává před Karolínu Erbanovou. Karolina je na šestém která místě. Která by měla být v tuhle tu chvíli na šestém místě. A to znamená, že bude nejhůř osmá po dvou boji. Disciplínách. A 15. umí zajet poměrně solidně, takže by se do té 12 pro závod na 5000 metrů určitě měla dostat.